OK, musím se pochlapit, je OK. Druhý kolo, Sharkes versus Vorlos. Ale vybetluju tě, páč, ty seš hovňous. Je to tak, ale tohle to je oblíbený týpek. Kdyby se tvůj rap zmotnil, tak je to skřítek. Proto to skřípe a proto ti dám příběh. Dneska tě rozsekám a je to hříbě, páč. Uvědom si, Vorlosy, že ty jenom hovnosy. A teď tu čelíš explozi, největší erozi. To, že mě vybetluješ, nehrozí, protože nejsem žádná smažka, jsem Sharkes a ty si poslechni Evu a Vaška. Protože tohle to bude kotel, ten tvůj rap je horší než písničky od Tokyo Hotel. Ej, tohle to je fortel, tohle je show, ty že mě si tady zajebal, tak to teda ne. Jo, můžu dát disco, můžu dát frisko, můžu dát výskok, vyhrávám, víš co? Ne, ale mám tě ráda, ty seš můj kámoš. Je milý to, ale teď to bude nálož a teď to bude bomba. A zdravím lidi, ej, Sharkes kontra. OK, že, takže další kolo, můžem tady pokračovat. Čárko, prozraď, kolika letech přestaneš se pomočovat. Prozraď mi to, musíš mi to říct. Dneska MC Vorlos tady dává jako bůh. Já jsem Zeus a ty jsi jenom svatyně. Já jsem ten, který tě teďka tady bohne a přejede. Ne, sorry, nebudu tě ohýbat. Já jsem ten, který tě musí pravýma jménama nazývat. MC Šárka, dneska bude válka a tohle to je prostě moje snaha. OK, už nedávám možná jako předtím, ale stejně tady jedu, stejně tady letím. Já jsem Concord a ty jsi jenom větroň. Sorry Šárko, vypadni odsuď a už radši jeď domů. Musíš odsud, okamžitě odejít. Já jsem ten, který to tady musí teďka dát líp. Docházej mi nápady, ale na tebe to pořád stačí. Protože jsem starší, chápeš, chápeš. Když dává Šárka, tak každej u mikrofonu chrápe. DJ, je to tak, nemáš tu náklady, protože nemáš ani hiphopový základy, teď to sleduj. OK, nejsme stejný ročník, ale já na rozdíl od tebe nepoužívám nočník, takže můžu to tu hezky přehodit tu kartu. Cení Spartu, ale dneska ti ukážu svoji kartu. Za svoje slovo na novo, tohle je pomalinký instro, já si to tu dávám do toho. Schop se, mikrofonu dej mě, protože tohle to zní vážně hrozně stejně, je to furt stejný a nic se nemění. Je tu Sharkes Vorlos, ale s tím, že jeho nikdo necení. Ha. A co mě chceš říct, ještě ty jsi spocený. Ty se bojíš, že tě rozsekám a je to hozený. Na dvě strany vyhráváš ty, pak zase já, pak zase ty. Je to věc, co se mění a co chceš ještě povídat, to co chci říct ještě. Dneska tě to rozsekám a tak se těšte. Je to tak rozmáčknu tě jako klíště, tak to zkus příště. OK. Šárko, ty tady nezbetluješ. Říkáš, že poslouchám Tokyo Hotel, přitom doma sama na něj tancuješ. Já to vím, posloucháš jo a děláš si u toho dobře. Dneska jsem ten, který tady jede fakt kurva dobře. Dobře, dneska jsem v týhle noře, je to hip-hop stage. A já jsem ten, který teďka vezme rejč a setnu tvojí hlavu a zahraju si s ní. Já jsem ten, který tady dává teďka s ní, s touhle ženou, s touhle Šárkou. Sorry, já tady nebudu dát freestyle s kdejakou cházkou. Tohle to je cházka, na ní není fakt špatná sázka. Já jsem ten, který tady dává a tohle není vůbec žádná kráska. Je to jenom hnuska, blbka a dneska tady, kámo, neprodávám tě z Teska. Už to asi kurvím. Ty to teďka zabíjíš, sorry, ale já si dám ještě jedno kolo, možná za chvíli. Jasné, okay. Budem pokračovat. Já se chci naučit beatboxovat. To budeš muset. Oh yeah, tohle instro znám, hele, to... OK, kdo tě tu betluje? Je to Sherry, tvůj rap je horší než písničky od Katy Perry. Tohle to je Tom a Jerry. Já jsem ten Jerry, nebo Tom ne, já jsem Tom. Ty půjdeš dom, já jsem v tom. Jsem jako proton, jako neutron. Dneska tě rozsekám, jsem jako traktor. Připrav se do X-Factor. Už další kolo, ale dneska ty jedeš freestyle jako Marco Polo. Další solo ode mě. Ty půjdeš do země, protože mě vybetluješ. Ne, fakt je mě ne, dneska vůbec ne. Ale teď si tady dám jam, protože jsem tu hip-hop stage, mám tě tam. Kde tě mám mít, já tě mám v zadku. Přesně jak desert oplatku. Dneska tu jedu pár řádků a pár slovíček. Já ti řeknu jedinou věc, ty seš jenom malej klučík, malej malíček. A já jsem vykřičník, která tě rozseká. Polip mi konečník, polip mi prdel žraločí. Jsem ta, co to tu otočí, protože on si pomočí. Jsem ta, která to tady roztočí.
tak jako kolo toč, kvočičky kvoč, může dělat klidně slepice, ale přesto jsem předej, tom, předej. A přesto jsem ta, která musí rávat freestyle na maximum, jsem to já, Šarke. Okay. Poslední vstupa, bojaka to. Okay. Ty jsi říkala, že jsem jenom malíček, ale sorry Šárko, já ti narvu do prdele rohlíček a vím, že se ti to bude dneska strašně líbit. Já jsem ten, který ti teďka přišel pod krkem chytit. Musím tě tu zahodit, jedním slovem vyprovodit. Šárko, měla bys si se už okamžitě probudit. Musíš tohle chápat, že mě dneska nedáš. Vždycky, když si vezmeš maj, tak mi ho radši předáš. Bojíš se o studi, protože bude velká. Já vím, slyšel jsem, když tě tady vybetloval Elka. Dostala si strašně na prdel, to jsem ještě neviděl. Šárko, za tvůj rap bych se fakt styděl. Možná už jsem to jednou řekl, ale aspoň nejsem wack jako ty. Šárko, nikdy bys si směla prohlídnout pořádný kokoty, abys nemlal takový hovna. Já jsem ten, který ty z toho největšího freestyle porna. Tohle to je moje norma, správná věta. Já jsem MC Warlos a tohle to je sketa. Tohle to je sketa, která dneska na mě nemá. Stopuj. To je sketa, která dneska prohraje a mě prostě nedá. DJ Nobody Lesson, stlumí instrumentálku, okay. Obaja kapela. Já jsem sketa, ale když ty rapuješ, tak je konec světa. Je jasné. Jako a kapela, jo? Dej a kapelu. Bez tématu. Ježišmarja. OK. Velký kalhoty, velký džíny. Ale proti mě máš asi takhle malý rýmy. To nevadí mi, mám tu kluka dobrýho. Ale jenom s komplexem, s tím, že ho malýho. A pak nevím, jestli je v trendu nakupovat v oblečení ze second handu. Oh, další provárek. Ale dneska tě tu rozsekám a dám si burčáček. Co je to burčáček? Jo, to je burčák. Každopádně tě tu dám a ty seš křovák. Ty nejsi Slovák, seš z Čech, je to pech. Ale dneska tě tu poseru jako mech. Ježišmar. A tohle bylo sprostý, tohle bylo hrozný. Každopádně dneska jdu rap, co je prostý. Je to prostě lepší, zroste se, když on jede rap a prohru nesnese. Hou. Oh, váš Šarkes, Warlos, poslední vstup a kapela, pojďme jen. OK, já prhu nesnesu, ale ty jsi byla červená, když tady Warlos masíroval tvoje ramena. Já jsem tě masíroval, vím, že jsem byl lepší, možná seš lepší teď ty, ale přesto ti dám lekci. Tohle to je a kapela, tohle to je výstřel z děla. Šárko, já vím, že když jsi mě uviděla, tak jsi smyslela a já ho strašně lehce dám. Ale sorry, já si tě tady rozeberu a k večeři si tě dám. Já nenávidím ryby, ale teď si dám žraloka. Já nenávidím ryby, ale dám si Šárku. Je to Dorota, která si myslí, jak tu rapuje. Ale sorry, Šárko. Tohle tomu říká, že betluješ, ne, ty nebetluješ, je to napsaný, je to pochcaný a strašně smradlavý, já to cítím až sem a zabijím tě freestylem. Sorry Šárko, fakt už odejdi a odejdi ven, do finále jdu prostě já, prostě Warlos. Já jsem ten král a ty jsi ta, co je ten největší kar. Tak toto.